Lada Vondrová nebude chybět v semifinále, tak asi to vyšlo přesně tak, jak jste si přála. Jo, já jsem chtěla být na seběhu první, aby se nestaly nějaký kolize jako minulý roky a nakonec to vyšlo úplně jako hladce. Vy jste si už od začátku toho druhého kola kontrolovala soupeřky za vámi, hodně jste se ohlížela, tak pošetřila jste nějaké síly? Já doufám, že jsem pošetřila všechny síly a prostě to tam musím nahulit v semifinále. Jaká bude taktika pro ten semifinálový běh? Prostě běžet, co mi síly stačí. A jaké budou cíle? Hádám, že tam je to asi také jasné, finále. Je to tak, ale prostě chci běžet co nejlepší čas, nejlepší výkon, a jestli to bude stačit, bude to parádní, jestli ne, tak tam prostě chci nechat všechno za každou cenu. Před tím semifinále máte ještě nějaký plán, nebo jenom odpočívat a těšit se na ten večer? Teď půjdu určitě na masáž, nějaký obídek a za chvíli jdeme na to. Děkuju moc a ať se to povede. Děkuju.